Máme tady závodníka na ledu. No co to tam je, Kubí? Co to tam je? Co to tam je? Je to led? To je led? Led je tam, viď? Neuklouzni opatrně. To je led? No jasně. Dobrý. Je tam led? No, budeš brusli zase, to víš, že jo. Za pár let, hele. Budeš rád s náma hokej, viď?